Takže ahojky lidi, nemám mikrofon, jo, potřeba natočit to, ten hal, jakože rychle ho potřebu natočit. Ale je tady hal z Teska, natočím vám, ukážu vám leží věci, co mám do lednice. Jako první si Honza vybral tady nějaký punčové řezíky. Já jsem tam vzala takhle žlutou a tmavě růžovou růžičku marcipánovou. A crème roule, to jsem žrala pořád v České Lípě. To jsem si kupovala pořád v Albertu v České Lípě. Tak, já to odnesu rychle do lednice a pak tam mám ještě další věci do lednice. Necháme tu lednici otevřenou, už tam mám další věci do lednice. Honza si tam vybral ještě nějaký rumcajs salát. Loupežník rumcajs žil už nějaký čas v jeskyni v lese Řáholc. Pálivej. A já jsem tam vzala, protože máme hodně staré máslo, tak jsem tam vzala perlu s vitaminama. Takže to staré máslo hned rovnou vyhodím. Takže já to tady připravím na vyhazov, tady tam už věci jde. Taky už věc nevím. Vydržte, já uklidím to máslo. Já uklidím Honzovi ruce i salát. Tak. A ještě tady mám nějaký salámy a sýr. Takže já to musím dát všechno do ledničky. Tak, mám tady, já vám to ukážu, mám tady sýr Gouda. Tak tady mám dvakrát od vodňanského kuřete kuřecí prsní šunka standardní, to mám dvakrát. A pak tady mám od nějaký anglická slanina krájená, špičková kvalita, ponad 1692 slaninu. Takže já tu všechno úplně do lednice. A pak mám ještě dvě věci, ještě čtyři věci do lednice. Pardon, lidi, omlouvám se, ale mě prostě fakt jde kvůli tomu řidičovi z Boltu, protože fakt je lek dobytek a bylo mi fakt špatně. A je mi špatně. Tak, pak si Honza vzal tady tuhle tu ledovou kávu. Jo, já jsem si tu ledovou kávu vzala taky, protože ji můžu. A pak jsem si od Tatry vzala takhle dva pikniky, protože to mám ráda, pikniky mám ráda. Já tady chlopím do lednice. Jo, ty vole. Já jsem úplně vypatlaná lidi asi. Jo, vyhodím ještě tady ty starý vajíčka. Ty stejně byly do 10. července, což už dávno prošlo. Tady hodím tu ledovou kávičku. Tak, dám tady ledové kávě máslo, tady dám pikniky, tak. Tak, pak jako další, tady máme, protože Honza jako zná klasický syniminý slupínky, ale on říkal, Honzíček, můj nejlepší na světě, milovaný, úžasný, skvělej, a že jsem nikdy nikoho, žádnýho chlapa ještě takhle nemilovala jako Honzu, protože to, co Honza pro mě udělal dneska, jo, co pro mě prostě dělá, to je... Škoda mluvit, protože já bych brečela, jak je Honza úžasný. No a vzala jsem si prostě tadyhle ty syniminý churios, jestli to vyslovu správně, že Honza tady ty více skořicový syniminis ještě nikdy neměl a já říkám, no to není jako žádná novinka, Honzi, to už je na trhu delší dobu od syniminy stajíhle z ty více z kořicový. Protože oni tady píšou, vychutnej si podle sebe. Jo, a pak tady píšou, jak to je do prčic. Já to jenom složení, no. Takže Honzíkovi dneska asi udělám tady ty syniminy z kořicový. A nebo víte, co já mám lepší nápad. Vy stejně zítra musíme brzo ráno vstávat, protože musí fakt Honzík už k tomu obvodňákovi, aby mohl mu udělat ten papír kvůli autoškole, aby mohl začít dělat autoškolu Honza.
že jsme našli konečně obvodňáka, co vezme jeho pojišťovnu, takže super. No a udělám mu k snídaní tady ty cinnamony, s tím ho budou chutnat. Jako oproti těm klasickým cinnamony, tyhle ty jsou lepší za mě. Takže Honza bude mít skvělou s vápníkem, s vitaminama, zdravou snídaní, cinnamony s mlíčkem. Co bych pro svého chlapa neudělala? Protože to, co pro mě dělá Honza, co pro mě udělal dneska, kdo viděl můj nový TikTok video, jo, ty růže, a že jako růže jsou drahý, že mi zaplatil večeři drahou, skoro za 2000, jo, v jedné pizzerce, ty jo. Prostě to, co pro mě dělá Honza, to já mu nebudu moc nikdy oplatit, protože to se nevyrovná tomu, co dělá on pro mě. Fakt, jo, já se nemůžu stěžovat, já fakt mám asi normálně jakoby vztah a lásku prostě z filmu a pohádky, jako jinak to říct nejde. No to je to, pokračujem dál. Tak jsem si tam koupila tadyhle tu cornflakes tyčinku, protože jsem ji dlouho neměla a mám ji ráda. Jo. Pak jako další se tam koupila čerstvý chleba bychom měli. A fakt voní krásně. My jsme tam procházeli s Honzou tím pečivem a já říkám Honzovi, tyto tady to krásně voní tím pečivem zlato. A tady ty moje oblíbené rohlíky. Miluju tady ty rohlíky a hned si dám, protože jak je mi špatně, tak upřímně lidi, suchý rohlík mi udělá dobře. Jenom vydržte, aby nám to nestvrdla vánočka, tak já jenom tak, kde jsem tu vánočku otevřela, tak ji musím zabalit, aby nám nestvrdla ta vánočka. Tak, vánočku dáme na stůl. Vánočku dáme na stůl. Já jsem ji trochu zbuchlala, ale nevadí. Pečivo. Tolko nádherný sen. Pečivo. Už se snáď nedozvěl. Pečivo. Tak, pak se tam Honza vybral. Jo, že jsem tam vybral tady ten pivní rohlíček, ten je hrozně dobrý. Ten si pak dám asi potom zítra. To jsem tam vybral dva tvarový koláčky, že tady ty koláčky mám hrozně ráda. Tak, a pak si tam Honza vybral. Sice to nejsou ty jeho oblíbený škvarkový placky, co miluje, ale jsou to podobný škvarkový plackám. Tak si byl tady to škvarkový dvě. Teďka vám ukážu drogerii. Já jsem tam vybrala, protože mě došla intimka do sprchy, do vany. Na mytí pipiny intimka mi došla prostě od značky Chili. A já jsem tam objevila nějakou novinku. Your Chili New Look Chili Delicate Intimní gel Comfort for Sensitive Skin Anti-Odor. Takovejhle růžovej tam měli. A já říkám, tady když poslední dobou mám docela ráda tu růžovej, tak si koupím tady ten růžovej. A píšou tady. Intimní gel Chili Delicate je vhodný pro čištění i té nejcitlivější pleti, je obohacen o výtažky z aloe a vilinu, nebo něco takového, směs aktivních čistících látek, jemně čistí intimní partie. Tak jako jestli je v tom aloe vera, tak se vaše shopaholic Adele asi posere, jak to bude štípat, protože všichni víme, že aloe vera štípe. A to nevadí, se tady točili. Pak Honza si tam vybral od Nivea, si tam vybral deodorant, protože mu dochází deodorant, Nivea Men. A já jsem si tam vybral ještě tady ten Dove deodorant, protože já to používám do bot, protože normální spray do bot mi nedělá dobře na mojí kůži. Takže spray do bot Dove. A jako deodorant pro sebe, tam měli velký balení XXL formát. 5 v jednom Nivea
Antiperspirant Black White Invisible, Silky Smooth něco, tady ten deodorant. A můžu všem ženským, můžu Nivea deodorant doporučit, já jsem s tím strašně spokojená. A jako poslední věci, to jsem si jako, že děcka musela vzít, jedna sklenička mě stála, jestli to říkám správně, 43 korun. A kolik stálo tadyhle, to už nevím. Ale vím, že poslední dobou buď youtubeři, když natáčejí video jako holky, nebo když jako youtubeři holky streamují na TikToku, tak tam pijou takovýhle skleničky. Já jsem tu skleničku prostě musela vzít. A vzala jsem si tady tu s takovýhlema krásnýma zmrzlinkama. Já si do toho asi dneska si do toho udělám asi ledovou kávu. Ledová káva v tom fakt bude boží. Akorát, abych z toho mohla pít, tak si to dám odmočit. Dáme to odmočit, ať z toho Áďa může pít. Tak. Necháme to takhle tady hezky odmočit. A jdeme dál, protože já jsem tam objevila ještě tak, říkám, jedna sklenička stála 43 korun a objevila jsem tam. Tady hlečtu s těma zmrzkama, to mám taky na ledovou kávu mimochodem, jo, to jsem tam prostě musela vzít s těma zmrzlinkama. Jo, pak další jsem tam objevila, já jsem se tady hlečtu skleničku, jsem si vzala kvůli mojí oblíbený youtuberce z Řecka, Sofia Skalkos. Protože ona zbožňuje všechno, co se týká plameňáku. Tak jsem si kvůli ní vzala skleničku s plameňákama. Takže zdravím do Řecka Sofiu Skalkos a její maminku Katku. Doufám, že si v Řecku užíváte. Já bych se stěhovala do Řecka hned, kdybych na to měla jakože upřímně peníze. Ale bydlení v cizině není tak za prvý jednoduchý. Musíte umět nějaký jazyky, hlavně aspoň angličtinu, což neumím. A není tak jednoduchý, protože tam bydlet, no. A pak tam Honza to tam objevil. Můj úžasný přítel, muž to tam objevil, protože on ví, jaký já jsem, když mi bude 30, jaký jsem bláze do unikornu, tak tam objevil takovou skleničku, jakože s unikornama, jo. To je fakt hustý, hej. Takže mám tady ty tři skleničky a musím, a dám si je tak, mimochodem, dám si je taky odmočit a rovnou tady vidím na obrázku, že ty skleničky můžou do myčky, ale jak jsou na tom ty obrázky, já si to radši budu mít v ruce. Vydržte chvilku, já to dám jenom odmočit. Dáme odmočit ty skleničky. Super. No a když se podívám do těch teskotašek, tak to je celý vlastně nákup. A platila jsem nějakých, protože Honza si udělal přes mobil, tu Clubcard, tu Tesco, takže jsme tam měli nějakou slevičku. Já se podívám, jestli na těch účtech se bude ta sleva. Docela dlouhý paragon. Jo, tady. Sleva tam byla 143,90 korun, takže celkovou částku jsem platila, vydržte. Hovňajs. Mělo to stát ten nákup 1580,50, ale jelikož díky Honzíkový Clubcard, Tesco kartě v mobilu, jsme měli slevu 143,90 korun, takže jsem platila 1436,60, což si myslím, že je hodně dobrá sleva. A já tady tašku pak použiju jako koš, tady ty tašky se fakt hodí jako koš. Tak, teď do té tašky dám ty prošlý věci a teďka jak půjdeme s pejskem, s Honzíkem, tak to vyhodíme, ty prošlý věci. Tak, děkuju vám, že jste tady to video Tesco How dokoukali do konce, vím, že bylo delší. Ale delší ten hal byl kvůli tomu, že prostě jsme kupovali prostě fakt nákup. Akorát doporučuji jednu věc. Kdo bydlíte v Praze,
A víte, jak na Praze 10 u Slavie stadionu fuj tajbl, Slavie dohno je Sparta do toho. Nic proti. To je jedno, otec jsem odbočila, ale to je jedno. Fuj tajbl. Tak, jdeme dál. No tak, prostě nechoďte takhle pozdě večer do Teska na Praze 10, co se otevří 24 hodin denně. Protože za prvý musíte na samoobslužnou pokladnu, ať máte jak velký nákup. Normální pokladna není otevřená, asi se těm prodavačkám nechce na normální pokladnu, nebo nevím. A za druhý na té samoobslužní pokladně takhle večer v noci. Tak ty prodavačky, jak byly nepříjemné, jak se na mě otvíraly držku. Já jsem ty jedný prodavačce, měla z toho chutit ty vole něco říct, protože ty ve mně to tam nějak nefungovalo, tam markování toho nákupu, blbla tam ta pokladna. A vás tam na mě bude nějaká prodavačka debilní otvírat držku? Ona má takový štěstí, že tam zrovna nebyl Honza, tyjo, u té pokladny, protože ten už by něco řekl. A že tak, no. Takže to by byl celý haus Teska a mám vás moc ráda. Oživejte života a važte si svých partnerů a domácích mazlíčků.